Ahoj, já jsem Jirka. Čau, já jsem Zizin, vítáme vás u dalšího videa ze série určené primárně pro nováčky, kde vysvětlíme, jakým způsobem začít hrát Warhammer 40 000 10. edici. Minule jsme se bavili o tom, jakým způsobem si vlastně musíte připravit armádu a hru jako takovou, kolik bodů je potřeba na ten standardní formát, který většinou hrajeme tady v Čechách, nebo vlastně víceméně po světě, to je těch 2000 bodů. A dneska se budeme povídat o čem, Jirko? Tak dneska vlastně koukneme na to přímo jakoby ty specifické kroky předtím, než vlastně vůbec začnete tu jednotlivou hru. Jsou to kroky, které vlastně budete dělat před každou hrou. Oproti tomu, co jsme vlastně procházeli minule, kde tam jsme se bavili o tom, vlastně vůbec, co jsou jakoby ty datasheety, že, co tam jako čtete za hodnoty a tak dále, tak vlastně dneska už budeme probírat takovou tu rutinu, když vlastně chcete si začít, jakoby chcete si jít s někým zahrát. Jo. Co musíte vlastně všechno jakoby udělat před tou hrou, než vlastně začnete hra samotná. Takže jako kdybych to měl shrnout, to, co jsme řešili minule, jsou věci, které si řešíte vy sami doma, předtím, než přijete na hru. A tohle je to, když už se sejdu se soupeřem face to face naproti stolu, jakým způsobem vlastně začíná ta hra. Přesně tak. Vlastně v 10. edici teďka v tenhle momentu máme poměrně usnadněný, jde o to, jak se to vezme. Protože vlastně v tom starter boxu Leviathan vyšel takový balíček kartiček, který se vším tímhle s tím jako pomáhá. Já teda nevím, jestli už to jde vůbec jako v tenhle moment sehnat samostatně, upřímně se přiznám. Nevím, myslím si, že možná ještě ne. Možná ještě ne, ale nicméně, až to bude, jakoby, až se to bude dát sehnat, tak jako je to určitě velice nápomocný v tomhle tom. Jo. A jde teda jako o to, je to takováhle krabička, v tom je hromada různých kartiček, který vám vlastně v téhle sérii videí budeme postupně jako objasňovat. A ty vám pomůžou vlastně právě v tom nastavení té hry. Je tam přímo i vlastně takový taháček, to je jakoby takovýhle návodek, který vlastně, kde je většina těch kroků, který s váma teďka jako v tenhle moment budeme procházet, a tam vám to právě říká, co musíte před tou hrou přesně jako udělat. Jo. Takže vlastně pojedeme, vlastně dá se říct podle toho. První krok tam je vytvořit si armádu. To jsme zvládli minule. Já ještě teda ti skočím do řeči. My tady máme ty kartičky rozdělené na několik hromádek. Jo? Vlastně tady ta červená a tato zelená, ty kartičky jsou úplně stejný informačně, jenom jedna je pro jednoho hráče, druhá je pro druhého hráče. Červená je pro takzvaného atakra, zelená je pro defendera, ale ty kartičky jsou úplně stejné, jsou barevně rozlišené, jenom aby když je budete oba dva současně používat na stole, aby se to nepomíchalo. Pak tady máme, já to možná jenom řeknu, co tady máme, a pak to rozebere. Pak tady máme... Tohle je všechno obsah vlastně ty jedné krabičky, jo? Takže je to opravdu vlastně pro dva hráče, pro tu jednu hru vám to stačí, když máte jednu tu krabičku. Pak tady máme vlastně 5 kartiček, který nám značí deploy, to znamená, kam až si můžu vyskládat svou armádu. Pak jsou tady speciální pravidla pro tu konkrétní hru, kterou budeme hrát. A potom je tady nějaký primár mission. Tohle je mission rule, jakoby, jestli tomu říká. A tohle je primal mission, jakoby ten hlavní cíl té hry, za který jakoby byste měli získávat těch jakoby nejvíc bodů, nebo těch primárních bodů takzvaných. Tak. Jo, takže vlastně, jak jsem říkal, vytvořit si armádu, to jsme vlastně probrali minule. A teďka je právě vybrat misi. Jo? To standardně funguje tak, přesně jak teďka Zizin popsal, tak máme tyhle ty balíčky a vlastně z tohohle, to si de facto můžete zamíchat, vybrat si to náhodně, nebo podle toho, jak se domluvíte vlastně se soupeřem. Potom třeba na nějaký víc kompetitivní hraní, tak tyhle ty sety jsou vlastně už předvolený před tou hrou. Jo? Protože jakoby, když vám jde o to jenom se jakoby zahrát, tak to ničemu nevadí, tak tam prostě tak v podstatě je to velice zajímavé, že si to můžete takhle jakoby náhodně navolit a nevíte, co vás čeká, ale můžou tam vzniknout třeba nějaký scénáře, které nejsou úplně jako vybalancovaný. Games Workshop tvrdí, že teda by měly být, nebo minimálně to tvrdil před releasem tady těch kartiček. Nicméně na nějaký casual hraní i na nějaký jako kompetitivnější, ale ne na turnaji, jenom tak mezi sebou si myslím, že je docela zábava si to právě losovat, protože tam vznikají právě kombinace, které běžně na těch turnajích jakoby nepotkáte. A další věc je, že si myslím, že furt jako vlastně ta desítka je v tenhle ten moment venku chviličku a jako de facto myslím si, že není jako zaběhlý nějaký set kombinací, které se prostě můžou hrát, jo, takže opravdu je to jako tak zajímavý, jo, nicméně je to vždycky o nějaký dohodě s tím vaším protihráčem. Já si myslím, že už někde jakoby psali, že jednu z těch primárních nebo z těch mission rule, že se některý nepoužívá, 1 nebo 2, ale to
za půl roku nebo za měsíc se může změnit a může se znova jakoby naběhnout. Já si to představuju tak, jako, že to bude jako rotovat ty setupy prostě je to možný. Těch misí. Jo, a jinak teda vlastně teďka už jenom prakticky, přesně jak říkal Zezin před chviličkou, takže vyberete si vlastně kartičku z těch 3 hromádek. Tahle ta kartička vlastně z téhle hromádky, tam máte jakoby deployment, vlastně tu misi jako takovou a objective markery, k tomu dojdeme, co to znamená. A to vám přesně, jak se říkal, že jo, značí, kam potom, kde vlastně začínáte, kde začíná ta vaše armáda, pokud můžete vlastně ty jednotky vykládat na začátku. Ono, vlastně ten obdélníček reprezentuje vlastně ten herní stůl, jo? To by bylo dobrý říct pro někoho, kdo to třeba nikdy neviděl. Ten má nějaký rozměry a jedna část je červená, druhá je zelená, to je podle toho, jestli jste útočník nebo obránce a do toho z toho prostoru vy si můžete vyskládat tu svoji armádu jakoby před hrou a do tohohle z toho může ten protihráč. No a ty puntíky, to je to, o co se jakoby pak bojuje. Tak. Takže to je vlastně jedna hromádka, tam si vyberete teda tohleto vlastně rozložení té mapy jako takový. Pak je tam primární mise, to je přesně, jak jsi říkal, vlastně to, o co se hraje. Takže to je vlastně nějaká ta interakce s těma bodama po té mapě, jo? Že je máte nějak jakoby kontrolovat, něco s nima dělat nebo tak a za to získáváte prostě nějakou porci bodů. A potom je mission rule a to je nějaká taková ta jako třešnička v podstatě jakoby na dortu. Jakoby nadstavba na ty pravidla. Nějaký speciální prostě pravidlo, který vám zamíchá vlastně tou hrou v podstatě. Jo. Je tam třeba i pravidlo, je zrovna jakoby na vrchu mám jakoby chilling rain, který říká, jakoby žádný pravidlo není. Ale pak tam jsou docela jakoby i divočiny, které úplně vlastně rozbijou ten základní setup té hry a fungují vlastně potom úplně jinak se ta hra jakoby odvíjí. A tady třeba supply lines, ten naopak říká, že pokud hráč kontroluje ten objective marker, který je v jeho deploy, tak se může hodit a na 4+ dostane CPčko. Mm-hmm. Jo, jsou to takovýhle jako minoritní změny, jo? Nicméně i malá změna v té rutině může tu hru hnout trošku jiným směrem. Tak, ale jsou tam potom docela jako velké věci, ať už v té primární misi, nebo v těch sekundárních, že potom třeba různě i odebíráte ty objektivy, přidáváte ty objektivy, hejbete s objektivama a to je pak jakoby dost jakoby při té hře zásadní. Tady vlastně máte tyhle 3 hromádky, z těch si navolíte, jakoby, o co vlastně hrajete, jakoby, jaká bude mise. Další věc je právě už potom prakticky k tomu, že začínáte stavět jako ten terén jako takovej. To znamená, máte ten stůl, dáte ty objektivy podle té kartičky. Jo, stůl je teda jakoby 44 palců na 60 palců a vlastně to tady máme jakoby napsané na těch kartičkách, potom ty jednotlivé rozměry, rozestavíte si objektivy a potom stavíte battlefield jako takovej. Jo, stavu battlefieldu, jak říkal Jirka, sem dám baráček, sem dám jiný baráček, sem dám nějakou bednu a tak dále. Tyhle ty layouty těch stolů jako takových samozřejmě můžete si udělat, jak chcete. Games Workshop má nějaký obrázky, kde jsou předefinovaný, které by měly být jako OK v této edici. Co kluci z VTC českého týmu říkali, tak poměrně dobře fungují ty presety od Games Workshopu, nicméně VTC organizace jako taková má vlastní presety těch terénů, ale to nebudeme jako vůbec řešit. Jo, k terénu se určitě potom jakoby dotkneme víc do detailu a jak interaktují s celou tou hrou. Proč to teďka zmiňujeme víc je, že všeobecně čím víc terénu, jakoby ze začátku, když se to učíte, tím líp. Jo, protože opravdu nestačí jako nějaký 4 domečky někde prostě po tom obrovitánském stole. Protože vlastně ten terén vám potom i určuje průběh té hry a ten terén vám i vlastně dává nějaký balans v podstatě do té hry. Jo, protože když tam není, tak potom prostě některé armády mají obrovské výhody nebo tak. Nebudeme do toho zacházet v ten moment, ale určitě jakoby je to klíčová věc. Ten terén a doporučuji fakt jakoby ho mít jako hodně. Jo, my na konci vlastně sérií tady těch videí, to poslední video z této série bude nějaký showmatch, kde my si zahrajeme proti sobě s Jirkou několik kol a právě budeme tam ukazovat i ten, jakým způsobem nastavujeme ty terény, kde jsou, co vlastně ty terény dělají a tak. Tak.
Takže vlastně máme ten krok, vytvořili jsme si vlastně ten battlefield, máme tam ty objektivy rozmístěný. Ještě teda možná jenom dodám, co se týká těch objektivů, tak zase vlastně v core rulech máme popsaný, jakoby, co to je objektiv. Je tam vlastně nějaký průměr toho objektivu, teď si nejsem 100% jistý, myslím, že to je 40 mm. Asi jo. A potom vlastně, jakoby, jak se kontrolují ty objektivy, tak zase máme popsaný v těch core rulech, zase k tomu jakoby dojdeme, ale je tam nějaký jakoby rádius okolo právě tohohle markeru, který vlastně, kam musíte jako dojít, třeba abyste ten objektiv potom jako kontrolovali nebo s ním nějak jako interaktovali. Jo, takže jak to funguje v reálu a taky velice užitečná pomůcka, že jsou různé formy jako prostě placiček objektiv markerů, že potom nemusíte nikde nic rozměřovat, máte tam placku, o který víte, že vlastně když jako na ní stojíte, tak vlastně to kontrolujete. Jo, je to vlastně ze stejného materiálu, jako jsou udělané tyhle ty matky, vyrábí to GameMat, například těch výrobců si myslím, že je víc, nebo nevím, já jsem vždycky viděl všechny jenom od GameMatu, asi to bude dělat někdo v Americe třeba, ale tady de facto všechno, co uvidíte v Čechách, v Evropě, tak dělá GameMat. No. Jo, my vlastně jako v podstatě taky, že máme ty máme taky od GameMatu. Jo. Většinou to bývá právě, jak jsi říkal, z tohohle materiálu, takže vlastně jakoby ten podložka pod myš, podložka pod myš a viděl jsem i různě jako třeba průhledný, že prostě z nějakého plastu nebo tak. Jo. Ale taky k nezaplacení určitě pomůcka, jako vy koupíte to jednou a pak to využíváte na každou hru, takže jako určitě doporučuji. Máte teda máte daný ty objective markery, máte vytvořený ten stůl a další věc, která se řeší, je, kdo je útočník, kdo je obránce. Mm-hmm. Velice jednoduše se to určí, prostě si hodíte kostkou, kdo vyhraje, vybírá potom, jestli chce být obránce nebo jestli chce být útočník. Jo? Tam je vlastně důležitý potom tohleto, protože nám to určuje tu sekvenci, s jakou se dějou ostatní věci, protože vlastně na těch kartičkách vám jakoby říká ty linky vlastně, kde začíná útočník a kde začíná obránce. Takže v podstatě vy, když si vybíráte, když vyhrajete ten rozhoz a vybíráte si, kdo je útočník, kdo je obránce, tak si vlastně vybíráte, kde budete začínat na tom stole. Jo. Je to důležitý z toho důvodu, že ty nekompetitivní terény nebo ty layouty, rozmístění těch terénů nemusí být zrcadlově vždycky stejný. Jo? U těch kompetitivních her ty terény jsou udělané tak, že se zrcadlí, že jsou úplně stejný pro oba dva hráče, nicméně když si jen tak budete zahrát do herny nějakou casual hru, tak tam to tak úplně být nemusí a může to být důležitý pro to, jestli se vám ten terén hodí líp nebo míň. Přesně tak. Takže vlastně určíte si teda, kdo je útočník, kdo je obránce a potom vybíráte sekundární mise. Tak, a co jsou sekundární mise? Takže vlastně ukazovali jsme vám tady vlastně tyhle 3 balíčky a potom tady ze země v ruce tyhle, jak zmiňoval, že jsou vlastně 2 stejný balíčky, jenom to má jiný záda pro útočníka, pro obránce. A to jsou vlastně jakoby dodateční kartičky úkolů, který plníte ještě nad rámec té primární mise. Takže dostáváte nějaký bodíky za to, že děláte tu primární misi, která je ve většině případů prostě o tom kontrolovat ty objektivy nebo něco podobného. A potom je tam jsou tam sekundární mise a ty vám právě tam ještě jakoby dodávají další mechaniku a možnost, jak skórovat další body. Jde vlastně jakoby o to, že v ten moment, když si vybíráte ty sekundární mise, tak si můžete vybrat 2 způsoby, jak vlastně je budete hrát. A jsou to taktické sekundární mise anebo fixní sekundární mise. Jde vlastně o to, že tady máte hromadu různých kartiček a nějaký ty kartičky mají takový znáček vlastně v levém dolním rohu. Takový vlastně list v podstatě papíru. List papíru, no. Takový seznam. A to jsou právě ty fixní sekundární mise. Těch tam je, protože teďka nevím, kolik. Já jsem je vybral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 7 fixních sekundárních misí. A vy si buď můžete vybrat 2 kartičky z těch fixních sekundárních misí a ty budete mít celou hru a ty se budete snažit skórovat celou tu hru. Jo. A nebo si můžete vybrat tu taktickou variantu a to znamená, že vlastně máte celý ten balíček, který si prostě zamícháte a potom si z něj v průběhu hry lížete a skórujete to. Takže jakoby je to náhodný, nevíte, jako v jaký moment se líznete prostě co a je tam ten element nějaký náhody. Vy si tohleto sice jakoby vybíráte víceméně před hrou nebo jdete do té hry už s tou myšlenkou, že víte, jak to budete chtít hrát, nicméně soupeř se ten směr, kterým vy budete vybírat ty kartičky, dozví až ve chvíli, kdy začíná ta jeho první vlastně command fáze, jo? Protože teprve v tu chvíli on odhaluje, co
co vlastně bude hrát. Jo. Jak to funguje, jak je to tady popsaný, jak by mělo vlastně fungovat ten rituál toho, že tohle to určíte, tak vy si vlastně vyberete 2 kartičky z téhle jakoby hromádky a pokud chcete hrát fixní, tak si vyberete ty 2, jak jsem popisoval s tím znáčkem jakoby dole, ty si dáte prostě před sebe normálně jakoby kartama dolů, aby to soupeř neviděl, anebo naopak si vyberete ty taktický a zase dáte je dolů, takže soupeř neví. Jo. A na začátku prvního kola, až tam dojdeme, tak vlastně ten člověk vždycky, který začíná, který jeho kolo, tak ty kartičky jako v podstatě otočí a v ten moment soupeř ví, jestli hrajete teda ty fixní, anebo ty taktický. Jo. A pokud hrajete fixní, tak vám ty 2 kartičky, co jste si vlastně vybrali, zůstávají a boty vlastně hrajete celou tu hru. A pokud jste si vybrali ty taktický, ty náhodný, tak je vlastně ty 2, co jste si vybrali, zamícháte zpátky do balíčku a lížete si náhodně. Jo? Až na vás přijde řada v té první konfrontaci. Jo, tohle je taková chyba, co jsem zaregistroval, že dělají lidi, že vlastně třeba si myslí, že ty 2, co si vybrali, už jako si nechávají, není to tak, je to jenom pro ten rituál určení vlastně naráz, jako kdo si vybral jako variantu. V podstatě si to můžete napsat ani na papírek a otočit, je to úplně stejný, jo? Jenom takhle to je zjednodušené. Jo, a hodně často si to prostě ty lidi jakoby říkají, protože je to jako očividný v podstatě, jo, nebo tak, ale ten správný postup, tak jak to má jakoby GVčko popsaný, tak je to, co jsem teďka jako popisoval. Takže určíte si vlastně, kdo teda má jaký sekundární mise a potom vlastně další krok je určení bitevních formací. Ten pojem vlastně slyším poprvé. To jsou strategické rezervy. No, nejenom. Pak je vlastně jakoby krok o tom, že vy určujete jednu věc, jakoby to, co jde do strategických rezerv, k tomu se vrátíme za chviličku, ale zároveň i to, jak jsme zmiňovali v tom prvním videu, že existují nějaké jednotky, které jsou vlastně lídrové, to jsou jakoby ty velitelé těch jednotek, který vlastně fungují s tou jednotkou. Jo, to jsou i transporty. A vy v ten moment, jakoby ještě před tou hrou a transporty, a vy určujete vlastně právě, jaký jednotky se vezou v jakých transportech a jaký lídři budou vést vlastně jakou jednotku. Jo. Tohle to se děje vlastně na tajno, to znamená, byste si to měli někam jakoby napsat bokem, takže to znamená, soupeř neví, co si vlastně v ten moment jakoby zvolíte a pak si to naráz jakoby ukážete. No, ono ve své podstatě ve velký míře těch her jsou ty věci poměrně jakoby jasný, jo? Že ten lídr bude víc tohle a pojede jakoby asi tady. To, kde to může hrát tu roli, jsou naopak právě ty strategické rezervy, si myslím, zvlášť u některých armád, to, co nebude začínat jakoby na stole, tam už to může hrát tu roli jakoby větší, protože tohle je 90% víceméně jasný tomu protihráči. Jo, většinou prostě očividný z toho vašeho listu, té armády, přesně, jako jaký lídr bude v jaký jednotce. Jo? Tohle to většinou jako nehraje roli. A jakoby tam de facto máte třeba tu jednotku právě proto, aby doprovázela toho lídra, jo? Takže, nebo tam je nějaká interakce mezi nimi, takže proto to berete. Transporty bývají taky jako většinou jako očividný a přesně vlastně jakoby zajímavý jsou ty strategické rezervy. To je, co vlastně jsou ty strategické rezervy. Takže my jsme zmiňovali nějaký jakoby deployment, vlastně nějaký to rozložení a tam, kde vy jakoby začínáte s tou armádou. A strategické rezervy, to je vlastně nějaký pravidlo, který nám říká, že celá ta vaše armáda nemusí začínat na stole. A může právě zůstat jakoby v těch rezervách a přijít do hry vlastně později. Jo. My se bavíme o tom, že hrajeme na 2000 bodů. To, kolik můžete dát jednotek nebo vlastně bodů z té své armády do těch strategických rezerv je omezený. Je to na 25%, což znamená při 2000 armádách tak maximálně 500 bodů může být v těch strategických rezervách. Přesně tak. A s tím, že vlastně můžete do těch rezerv dát cokoliv, co máte. Jediný omezení, myslím, jsou fortifikace. To znamená nějaké opevnění, prostě takovýhle ty stavby v podstatě, které některé armády mají různý, třeba turety nebo všecko možný. A teďka nevím, jestli to budeme vědět úplně napřesno. Nevím, jestli aircrafty jako takový nemusí začínat ve strategických rezervách. Aircrafty musí začínat v rezervách, k tomu pak jakoby dojdeme, ty letadla prostě rozebereme do detailu, protože ty mají jakoby specifický pravidla svoje. Jo. Ale jinak, jakoby, co se týká těch rezerv, tak vlastně takhle si můžete čtvrtinu armády de facto jakoby nechat v těch rezervách a přijde do hry později. To, jak přichází, tak zase dojdeme k tomu, že budeme procházet právě tyhle ty věci, když jdou ty jednotky z rezerv, protože
tam je jakoby víc pravidel, který nějakým způsobem jakoby interaktují s touhletou mechanikou přicházení jakoby do té hry později a mají jakoby specifické pravidla. Takže tam to jakoby rozebereme potom už konkrétně, abyste vlastně věděli, co tím třeba myslíme, jakoby co se týká nějakého pohybu, nebo to, jak vlastně přichází do té hry a už si to zároveň ukážeme přímo i na stole, jak to potom jako vypadá. Tam si myslím, že budeme už i rozebírat takzvané VTC pravidla, to je nadstavba pravidel, nebo nastavba nějakého, vlastně je to rule set, který trošku mění ty základní pravidla, protože my jsme v Evropě, hrajeme to podle právě těch VTC pravidel, který trošku pozměňují ten core. V Americe podle toho nehrajou, tam to hrajou podle těch jakoby primárně základních a může nastávat nějaký konflikt, když byste náhodou měli hrát s nějakým Američanem, což jako casual hráčů se běžně jakoby nestane, možná v nějaký herně ano, ale řeší se to potom na těch konkrétních turnajích. Tak. Tady možná ještě jenom, co bych zmínil, že když už máme vlastně ten taháček před sebou, tak vlastně když máte nějakou jednotku v transportu a je v rezervách, tak se samozřejmě počítá i ten obsah toho transportu jakoby taky do toho omezení těch 25%, toho, co může být v rezervách. A další věc, a to je zajímavý zmínit, protože v Core rulech to nenajdete a je to jenom tady vlastně na tomhle taháčku a vyvolalo to na začátku trošičku paniku, když vyšly to pravidla. A to je pravidlo, který nám říká, že z těch rezerv nemůže ta jednotka přicházet v prvním kole hry, ale přichází až jako v druhém kole hry. Jo, protože se potom, až vám dovysvětlíme jakoby ty mechaniky další, tak prostě by to bylo strašně silný. Jo? Že vlastně takhle ten člověk si vybíráte, jestli tu jednotku nebudete mít na stole v prvním kole, to znamená přijdete o nějaký ten potenciál té jednotky, že třeba by mohla na něco střílet a přijde až ve druhém, ale je to super v tom, že soupeř na vás střílet nemůže, protože nejste na stole. Jo, chrání si tu jednotku tím. Jo, anebo zároveň to nabízí prostě různý triky z hlediska prostě pohyblivosti, protože zase nemusíte třeba přejíždět celý ten battlefield s nějakým tankem, ale můžete vyjet někde potom jakoby z boku a prostě přiblížit se v podstatě k tomu soupeři tím způsobem. Jo? Takže je to takový jako trade-off, že nejsem na stole v prvním kole, nemůžu dělat prostě různý ty akce, nemůžu střílet, nemůžu bojovat, ale soupeř mě nemůže vlastně zabít a zároveň prostě, jak jsem zmiňoval, můžu se třeba vyskočit někde, kde by to soupeř nečekal. Jo, takže to jenom zmíním, to je velice jakoby důležitý, prostě, takže v prvním kole nemůžou přicházet z rezerv všeobecně jednotky do hry. Já si myslím, že tohle je možná napsaný i v tom Leviathan rule setu, přímo ne v těch základních pravidlech, ale i v té velké knížce Leviathana, že to je psaný. Tak to člověče, ani nevím, že ta knížka nějaká je. No ta tlustá bychle. Jo, tohle, ne, tak to jsou jenom koruly, tam jsem si, že to právě nebylo. Jo, já jsem teda myslím, že jsem to tam možná viděl, ale možná se pletu jenom. Tak. Nicméně, takže vlastně určíme si teda ten krok, to znamená, určili jsme si, jako jaký lídři lídují, jaký jednotky, co je v transportech, co je v rezervách. Možná bych ještě v ten moment zmínil, pak se k tomu asi dostaneme ještě víc do detailu, že jsou dva termíny, jenom jakoby neplížci si to, jsou rezervy a strategické rezervy. Strategické rezervy spadají do rezerv, jako takových. Prostě rezervy jako termín je vlastně jako takový hlavní, že v podstatě nadpis. A strategické rezervy už je vlastně něco se speciálníma pravidlama. To je to, co jsme zmiňovali, že strategické rezervy jenom 25, maximum 25% vaší armády může do strategických rezerv. Jsou tam další pravidla, například nejčastější je Deep Strike. To slovo světlo. A Deep Strike nám říká, že taky vlastně vy můžete jakoby tu jednotku dát do rezerv. Ale už to nejsou strategické rezervy, už to jsou jenom ty rezervy. Jo. A tím pádem tam už vlastně neplatí tohleto omezení těch 25%, tam jsou potom zase jiné restrikce. Jo? Takže jenom neplížce rezervy, protože do rezerv spadá jak strategické rezervy, tak například Deep Strike, ale obráceně to neplatí. Jo. A máme vybraný jakoby ty mise a v tuhletu chvíli, jestli se nepletu, tak už zbývá takzvaný roll-off o to, kdo začne hrát první. Přesně tak. Ještě jsme teda jakoby nedeploynuli ty armády. Jo, jasně. To znamená, jakoby další krok, jakoby vybrali jsme tyhle věci a potom vlastně dáváme až v tenhle moment dáváme tu armádu na stůl. Jo. Funguje to tak, že se alternuje, ty hráči mezi sebou vždycky po jedné jednotce nasazují někam na stůl. A začíná Defender. Jo, takže vlastně zase pro tohle je důležité, když si vybíráte, kdo nasazuje, vlastně jestli jste útočník nebo obránce, tak ten člověk právě má na tohleto vliv, jo, že vlastně určí si, kdo nasazuje první. A zase můžete si třeba říct, že to není nějak jako prostě klíčový a nemusí být v některých případech,
ale v moment, kdy hrajete armády, které mají různý speciální pravidla o nasazování jednotek, zase třeba zmíním, jakoby nejčastější je Infiltrate, který vám právě říká, že můžete i mimo to vaše vyznačené území, tak může být velice důležitý třeba chtít nasazovat tu jednotku první. Je to důležité ve chvíli, kdy tohleto pravidlo mají oba hráči. Jo? Když mají oba dva nějakou jednotku, která má pravidlo Infiltrate, protože oni navzájem si kolem sebe dělají takovou jakoby bublinu, že ten druhý hráč ji tam právě nemůže jakoby tu svoji potom nasadit. Jo? Ale to budeme si potom ukazovat názorně na to už jsou pak takové jakoby komplexnější věci, ale právě i tohle potom má vliv na tu hru jako takovou. Už takhle jako na začátku v podstatě si můžete vytvořit třeba velkou výhodu nad tím soupeřem. Nebo naopak si třeba klidně vlastně už v této fázi, jako dá se říct, třeba prohrát hru. Jo, to občas umí se to stát. Tak. Potom teda nasadíte tu armádu jako takovou, teda, když nebudeme brát v potaz jakoby další speciální pravidla, tak prostě střídáte se, počínaje tím vlastně defenderem, tím obráncem, nasadíte armády a potom, když je máte oba dva nasazený, tak samozřejmě, když už jakoby ten jeden hráč má nasazeno, tak druhý už si rozkládá všechny svoje ostatní jednotky a potom už jakoby následuje jenom roll-off o to, kdo má první kolo. Jo. Já si myslím, že příště bychom si mohli ukázat jenom v rychlosti ten deploy jako takový, jak probíhá, protože tam jsou, kromě té infiltrace, jsou ještě nějaký takový, jakoby, nechci říct triky, ale takový nuance v těch pravidlech, typicky takzvaný holy within, nebo vy, když dáte tu jednotku do deploye, tak musí být holy within deploy. Jo? A co to znamená holy within deploy, to si ukážeme příště, jo? Protože může nějaký kus toho modelu čouhat pryč, ale zase nemůže čouhat ze stolu. A jsou tam takovéhle věci, které je potřeba udělat správně a i na kompetitivních turnajích to hrajou lidi blbě. Jo? Hrajou to lidi blbě ne kvůli tomu, že by to nevěděli, ale kvůli tomu, že to takhle čítujou. Co jim soupeř dovolí. Přesně tak. Takže vlastně, jak jsme zmiňovali, potom už se teda hážeme, kdo má první kolo. A tady už si ten člověk, který vlastně vyhraje, nevybírá, ale prostě má první kolo. Musí začít. Jo, bylo to takhle i minulou edici, v 9. V 8. si myslím, že to ještě bylo tak, že kdo hodil víc, tak si vybíral, jestli chce začínat nebo ne. Jo, zase tady jenom zmíním, podle toho právě, jakou máte armádu, jaká se hraje mise a tak je to dvojsečný. Jo, může být výhoda jít první, může být výhoda jít jakoby druhý. Takže tak. Takže už se s tím potom jako vlastně po tomhle tom roll-offu musíte popasovat. Hodíte si, a máte určenou, kdo začíná a potom je vlastně další ještě krok, vlastně než se vrhnete na tu hru a to je právě vyřešení pravidel, které jsou před hrou. A tam je právě například zmíním třeba scout pravidlo, který vám říká, že vlastně právě po tomhle tom roll-offu zjistíte si, kdo jde první, kdo jde druhý, tak některé jednotky tam mají třeba ještě extra pohyb. To znamená, že třeba vy zjistíte, že jdete první, tak můžete zahrát agresivně, můžete tu jednotku posunout prostě někam dopředu, protože víte, že budete hrát první, můžete se s ní ještě hejbat, můžete s ní potom střílet, jo, nebo ji někam schovat. A nebo naopak, když víte v ten moment, že jdete druhý, tak ji zase můžete stáhnout tím scout pohybem, aby prostě na ní soupeř neviděl. Jo. A těch abilit je tam víc, takže vlastně v tomhle kroku vlastně vyřešíte všechny tyhle pre-battle rules. Zase se alternuje a začíná hráč, který právě má to první kolo. Jo. Tohle všechno potom si názorně ukážeme už asi v dalším videu, kde budeme mít konečně nasetupovaný stůl s nějakýma modelama a snad se nám to povede. Přesně tak. Plán je takový, že vlastně v těch dalších videích už bychom vám vlastně v dalším videu už bychom vám chtěli ukázat ty sekvence té hry, vlastně jak probíhá pohyb, jak se právě řeší jakoby line of sight, to znamená vidím nepřítele, nevidím nepřítele, jo, a tyhle ty základní mechaniky už bychom chtěli právě vám je odsimulovat nějakým způsobem jako na stole, jak to probíhá reálně. A nejenom o tom povídat, protože nejlepší to je vidět prostě v akci. Jo, přesně tak. Takže pokud vás toto zajímá, tak následujte dál. Samozřejmě budeme rádi za váš like, subscribe, všechno znáte a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, čau. Čau.